Dobrý den, pane prezidente, my vám děkujeme, že jste nás přijal. Já děkuji vám a hned úvodem, milá paní Jano, bych vám nabídl sklenku vína, abychom si ještě jednou připili na vaše krásné narozeniny. Děkuji vám. Dlouhá léta. Děkuji, pane prezidente. Pane prezidente, náš rozhovor původně měl být pouze bilanční, ale vzhledem k turbulencím na politické scéně začneme aktuálními politickými otázkami a poté přejdeme k té bilanční části, která se bude týkat vašeho významného životního jubilea. Takže aktuálně. Premiér Fiala včera oznámil, že navrhne prezidentu republiky odvolání ministra pro místní rozvoj pirátského předsedy Ivana Bartoše. Učinil tak poněkud zvláštním způsobem. Ráno s panem ministrem Bartošem mluvil tváří v tvář a posléze mu zavolal, že tedy už tím ministrem nebude. Jak byste tu situaci okomentoval? Tak oddělíme dvě věci, to znamená formu a věcný obsah. Pokud jde o věcný obsah, já vycházím z toho, a říkám to dlouhodobě, paní Jano, že fialová vláda je vláda amatérů. Zdůvodňuji to například tím, že ministr zemědělství je teolog, ministr školství je muzikolog, minister práce a sociálních věcí je pro změnu zemědělec. Ministr financí nemá ekonomické vzdělání, ministr zahraničí je jenom bakalář a tak dále a tak dále. No a nyní i ministr Bartoš prokázal, že je amatér. Na příkladě digitalizace stavebního řízení, i když upřímně řečeno, se to týkalo i bytové politiky a dalších oblastí v jeho působnosti. Proč to říkám? Protože to zapadá do představy vlády amatérů a Fiala měl ministra Bartoše odvolat už dávno, nejpozději v okamžiku, kdy se ta digitalizace stavebních ořízení, za kterou odpovídal, ukázala jako průšvih. No a teď to, co udělal, je zbabělost. Takhle se prostě nechová premiér. Když jsem byl premiérem, tak jsem odvolal osm ministrů své vlády, ale ne tak ponižujícím způsobem, ponižující především pro piráty, ale konec konců i pro Fialu samotného. Pane prezidente, ta situace je poněkud turbulentní. Piráti se rozhodují na svém veřejném pirátském fóru, zda opustí nebo neopustí vládní pěti koalici. Ovšem, je zde také osoba ministra zahraničí Lipavského, kterého vy jste dlouho nechtěl vůbec jmenovat do té funkce, a ten se vyjádřil v tom smyslu, že sám podá demisi, ale zároveň odejde od Pirátů. Jak vyčtete tuto situaci? Jsou takový. Drobní hlodavci, paní Jano, o kterých se říká, že jako první opouštějí loď. E, tou lodí a to je dokonce e, přímo symptomatické, je loď pirátů. No a pan Lipavský nyní tuto loď pirátů opouští, aby mohl dále zůstat ministrem zahraničí, alespoň ten rok, dobrý každý rok, že? Protože předpokládám, že Fiala jeho nabízenou demisi nepřijme. Piráti také hovoří o tom, že mají v koaliční smlouvě se Stanem, což byla koaliční smlouva, se kterou šli do voleb před třemi lety, dohodu, že pokud odejde jedna strana z vlády, má odejít i druhá a chtějí stáhnout stan té, z té vlády sebou. Očekáváte větší překreslení vlády? Očekáváte nějaké další změny v té pěti koaliční vládě? No tak první otázkou je, zda Piráti skutečně opustí vládu. Pokud si chtějí nechat plivnout tímto způsobem, tedy odvoláním Bartoše do obličeje, je to jejich věc a touha po křeslech může být tak silná, že nakonec to plivnutí snesou. Pokud jde o koaliční smlouvu, má dva aspekty. První jste zmínila vy, ale chtěl bych vás upozornit, že nic takového v koaliční smlouvě psané formě není. Je pouze verbální forma, která zněla půjdeme spolu do vlády, půjdeme spolu do opozice. Ale explicitní formulace v písemné koaliční smlouvě podle těch, kdo ji studovali, já to nebyl, prostě není. Na druhé straně, jestliže piráti se odvolávají na jinou pasáž koaliční smlouvy, to je, že odvolání ministra se musí projednat s předsedou dané politické strany, což je shodou okolností jedna a tatáž osoba. No tak tady bych zaváhal, protože kdo je dnes předseda Pirátů? Jak víte, pan Bartoš podal demisi, oznámil, že nebude znovu kandidovat, takže Předseda Pirátů je dnes de facto neexistující osoba a tedy není s kým se domlouvat. Máme za sebou volby do krajských zastupitelstev a do třetiny senátu. Vy jste sám volil hnutí, ano. Ono drtivě zvítězilo v těch volbách. Jak hodnotíte výsledky voleb do krajů? No tak, mě trochu zklamali motoristé, u kterých jsem čekal respektive u přísahy, to je teď jedno, jsou v koalici, u kterých jsem čekal lepší výsledek. Potěšila mě Kateřina Konečná. Už jsem na televizi Novám blahopřál hnutí Ano k dobrému výsledku, ba skvělému výsledku. E, Okamura celkem zůstal na svém. E, no a z Vládnoucí koalice v podstatě každý ztratil. Někdo víc, někdo míň. Nejvíc o tom už jsme mluvili piráti. Ano, i když jsou lidé, kteří tvrdí, že volby nebyly referendem o vládě, je to buď neznalost politiky, což u některých předpokládám, jinde je to alibismus, okrytectví nebo zbabilost. Očekáváte po těchto krajských volbách nějaké vnitřní pnutí uvnitř vládní stran, dejme nyní stranou Piráty, které by vedlo k tomu, že do příštích voleb, do, vo, do voleb do poslanecké sněmovny v roce 2025 dojde k výměně na čelných místech nyní už nebo pěti koaličních stran? No, v české politice se málo kdy odchází po prohraných krajských volbách. Máme případ, kdy se odešlo po prohraných evropských volbách, to byl Vladimír Špidla v tehdejší sociální demokracii. Ostatně sociální demokracie tento trend zachovává, protože právě po krajských volbách odešel její dosavadní předseda Šmarda. Ostatní předsedové stran zatím neodcházejí. Pokud jde o ODS, není vyloučeno, že ji dříve nebo později ve funkci předsedy nahradí Martin Kuba. Pokud jde o Lidovou stranu, není vyloučeno, že dříve nebo později Jurečku ve funkci předsedy nahradí pan Grolich. Co se týče pana Rakušana, tam si myslím, že žádné významné osobnosti v stanu neexistují, takže tam je náhrada celkem bezpředmětná. A takže ono, budu to politické zemětřesení, ale opakuji ještě jednou, až na zmíněnou a dnes bohužel bezvýznamnou sociálně demokracii, to zemětřesení bude až po parlamentních volbách. Zastavme se ještě u té bezvýznamné sociální demokracie. My jsme se dívali na volební výsledek a fakt je, že současná SOCDEM získala v krajských volbách zhruba třetinu křesel. To znamená o dvě třetiny méně, než tomu bylo před čtyřmi lety. Také se tam bude ve vedení přepřahat a chce kandidovat ex Jana Maláčová na předsedkyni pomáhat by jí měl pan Lubomír Zaorálek. orálek. Vytáhne podle vás, pokud by byli zvoleni do čela ČSSD, tato dvojice, promiňte, do čela SOCDEM, vytáhne tuto stranu z krize? Lubomír za je člověk, který prohrál všechno, na co se podíval. Naposled byl lídrem sociální demokracie v evropských volbách a víte, že tam sociální demokracie dostala asi 2% hlasů a nemá ani jediného europoslance. Takže bude-li kandidovat Lubomír Zaorálek a bude-li zvolen, tak to znamená další úpadek, pokud vůbec možná, sociální demokracie. Jana Maláčová je sympatická žena. Myslím si, že jako, jako místo předsedkyně sociální demokracie by vzhledem ke své pracovitosti byla dobrou místo Můj laický kandidát bude chtít na předsedu sociální demokracie je Jan Birke, dlouhodobý starosta z náchoda, a chtěl bych říct si jeden z nejschopnějších sociálních demokratů, ale bohužel musím říkat jediný schopný sociální demokrat. Pane prezidente, trofnete si nyní rok před volbami do poslanecké sněmovny v tom mírném chaosu, ve kterém se politická scéna ocitla předpovědět, jak oni volby dopadnou? Protože tvrdím, že volby, krajské volby, byly referenda u vládě, do jisté míry je volby senátní, ale vy víte, že já senátem pohrdám a proto senátní volby nějak nekomentuji. Tak pokud vyjdeme z tohoto předpokladu, no, tak volby by měly dopadnout jednoznačným vítězstvím hnutí ano. Co se týče koaličních partnerů, tak samozřejmě jsou to ty strany, které jsem už jmenoval. SPD stačilo pokud se zmátoří tedy i motoristé, mají na to rok. A budu trochu kacířský, i dnes v krajských volbách někde vidíme koalice ANO a ODS. Vím, že je to nepříjemné a bylo by to východisko z nouze, pokud by ANO nemohlo vládnout ať už samostatně, anebo s těmi zmíněnými koaličními partnery, ale politika si to někdy žádá. A my uvidíme na výsledku koaličního jednání ve středu Českém kraji, zda se Jan Skopeček s podporou hnutí Ano stane hejtmanem, nebo zda tam vydrží paní Pecková ze stanu. Pane prezidente, já vám děkuji za rozhovor k aktuální politické situaci. Rádo se stalo.